Podle časopisu Forbes je Valencia nejlepším městem k životu na světě. International sestavil pro časopis Forbes seznam 50 nejlepších měst k životu na světě a Valencia se umístila na jednom z prvních míst před městy, jako je Dubaj, New York a Tokio. Seznam 20 nejlepších měst si můžete prohlédnout na obrazovce. Pokud jste zvědaví, můžete si video pozastavit. Díky tomu se spousta lidí zajímá o poznání tohoto neuvěřitelného města. Kromě toho se v posledních zhruba 5 letech ceny bydlení ve Valencii stále zvyšují a tato zpráva přispěla k tomu, že se ceny ve městě Valencie ještě více zdražily. Letiště ve Valencii se v současné době rozšiřuje, protože do města přijíždí stále více lidí a Valencie musí být schopna všechny návštěvníky pojmout. Trend růstu ve Valencii je neuvěřitelný a prognózy nám říkají, že se bude ještě více zvyšovat směrem nahoru. Cena za koupi bytu ve městě Valencie velmi vzrostla a mnoho lidí se rozhoduje pro koupi nemovitosti ve městech v blízkosti Valencie. Z tohoto důvodu se dnes podíváme na nejlevnější města v blízkosti Valencie, kde lze koupit dům, ale s jednou podmínkou, že tato města musí být vzdálena maximálně 15 minut jízdy autem od města Valencie. Takže si udělejte pohodlí, protože začínáme. Čím víc se budeme vzdalovat od města Valencie, tím budou ceny levnější. Proto nechceme jezdit bydlet daleko, takže tato města budou maximálně 15 minut. Takže první město nebo vesnice, na kterou se podíváme, je Manises. Manises je vzdálen 15 minut jízdy autem nebo veřejnou dopravou od města Valencie. Je to obec, která je vzdálená pouhých 10 km a zde se nachází i letiště Valencie, což z Manises činí důležitý přístupový bod pro cestovatele, kteří do regionu zavítají. Manises je proslulé výrobou keramiky a dlaždic. Tato tradice sahá až do roku 1237 a přetrvává po staletí. Keramika z Manises se vyznačuje krásnými vzory, zářivými barvami a kvalitním řemeslným zpracováním. Ale také dlaždice z Manises jsou vysoce ceněny v celém regionu. Vysoce ceněné jsou také v celé valencianském společenství. Tyto dlaždice se používají jak k výzdobě interiéru, tak k architektonickému zdobení. Na mnoha historických budovách ve valencijském společenství i v jiných částech Španělska jsou použity dlaždice z Manises. Kromě keramiky má také další historická místa, zejména kostel San Juan Bautista, postavený ve 13. století, a věž hradu. Bydlení v Manises a práce ve Valencii může být zajímavou možností. Náklady na bydlení v Manises jsou nižší než ve Valencii. To znamená, že si můžete pořídit byt mnohem dostupněji. V porovnání s městem Valencie bude cena nemovitosti v Manises o 10 až 20 % levnější než ve městě Valencie. Cuarte Poblet. Cuarte Poblet je vesnice vzdálená 7 km od Valencie, tedy ještě blíže než Manises, takže se do města dostanete autem nebo metrem za pouhých 10 minut. Cuarte Poblet je menší vesnice než Manises, ale o to je klidnější a útulnější. Přesto jsou si Cuarte Poblet i Manises naprosto blízké. A pokud pojedete metrem z letiště do Cuarte Poblet, bude vám to trvat jen 8 minut. Na druhou stranu, ačkoliv je Cuarte Poblet menší než Manises, i zde najdete školy, instituce, restaurace, zdravotní střediska a dokonce i městské koupaliště. Cuarte Poblet má velké množství parků a zelených ploch. Nabízejí prostory, kde budete mít možnost kontaktu s přírodou. Je zde několik velkých parků, kde se můžete procházet a odpočívat. V
současné době se v blízkosti oblasti známé jako Gran Manzana staví velké množství nových projektů s mnohem dostupnějšími cenami ve srovnání s městem Valencie. Cena nemovitosti Quart de Poblet bude o 15 až 30% levnější než ve městě Valencie. Vesnice Torrent se již řadu let vyznačuje silným demografickým růstem. A to natolik, že se z vesnice stala městem. I přesto je Torrent stále výbornou volbou pro ty, kteří chtějí pracovat ve městě a bydlet v místě, kde jsou ceny za metr čtvereční mnohem dostupnější než ve Valencii. Torrent je jednou z největších a nejlidnatějších obcí v provincii Valencie a jak říkám, jeho populace zaznamenala v posledních desetiletích značný nárůst a v současné době zde najdete kompletní infrastrukturu, která zahrnuje vzdělávací a zdravotní střediska a sportovní zařízení. Sport má v Torrentu velký význam, protože obec disponuje širokou škálou sportovních zařízení, včetně fotbalových center, sportovních center, fotbalových hřišť, tenisových kurtů a městských bazénů. Kromě toho má Torrent velmi dobré spojení s Valencií, což vám velmi usnadní cestu. Do Valencie se můžete dostat autem nebo veřejnou dopravou. Ceny domů v Torrentu jsou o 10 až 30% nižší než ve Valencii. Catarroja je vesnice vzdálená 9 km od města Valencie. Catarroja je tradičně zasvěcená rybolovu a pěstování rýže. Předem vám mohu prozradit, že se jedná o místo, kde najdeme nejlevnější domy. Catarroja je velmi blízko Albufery. Albufera je velmi krásný a zvláštní přírodní park. Můžete zde také vidět mnoho různých ptáků, jako jsou kachny a volavky, které zde plavou a létají. Vyskytuje se zde také mnoho vodních rostlin, například rákosí a letniny, které dělají z Albufery velmi zelené a působivé místo. Kromě toho se v Albufeře pěstuje rýže a pokud vás zajímá, zda je tato rýže ta, kterou jíte v paedě, tak ano. Paedia je typické valencijské jídlo a je snad nejznámějším pokrmem. Ačkoliv paedia pochází z oblasti Valencie, dnes je tento pokrm oblíbený po celém Španělsku. Paella je pokrm rýže se zeleninou a může být buď paella z mořských plodů nebo paella z kuřecího a králičího masa. Aby paella získala svou charakteristickou barvu, musí se do ní přidat šafrán. Catarroja žije také velkým kulturním životem, protože se zde během roku slaví různé tradiční slavnosti, jako například slavnost na počest svatého Miguela, patrona města. Kromě toho se v Catarroja konají různé kulturní akce, jako jsou koncerty, výstavy a divadla. Cena bydlení v Catarroja je o 20 až 40% levnější než ve městě Valencie. Vím, že mnozí z vás čekají, až vám ukážu, jaký typ bydlení lze v těchto městech poblíž Valencie najít. Ale uvádět příklady bydlení může být problematické, protože bydlení, které vám dnes mohu ukázat, za 2 týdny už nemusí být k dispozici. Proto vám raději dám nástroje a návody, abyste se pak mohli pustit do práce a pomocí vyhledávacích filtrů najít ideální nemovitost pro vás. Nezapomeňte, že cena nemovitosti se bude lišit v závislosti na metrech čtverečných a počtu místností. Kromě toho vám doporučuji podívat se na video 12 domů, které byste neměli nikdy kupovat, které vám teď právě nechávám na obrazovce, kde jsme viděli, jakých typů domů se máte vyvarovat. A pokud se vám tohle video líbilo, lajkujte a přihlaste se k odběru. A jako vždy děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně a uvidíme se příště. Ahoj!